Čau, mami. Prosím tě, zase jsem boural. Ženská mi vběhla pod auto. Tak teď to zase trošku nestíhám. Udělej mi čaj, prosím. Udělám ti bylinku, že čaj ti udělá dobře, jo? Jsem domičky, vlasy na kapotě. Tady. Marku, Marku, prosím tě, můžeš jít na chvíli do skladu? Děje se tam něco fakt dost divného. Měl bys to vidět. Dášo? Dáši? Haló? Kde jsou, prosím tě, všichni? Kde jsou všichni? Co se tady sakra děje? Ujistěte se, že všechny dveře a okna jsou důkladně zamčena a zabezpečena. Národní obrana doporučuje zůstat doma a čekat na další instrukce. Pokousaní lidé trpí bolestí hlavy, žaludeční nevolností a ostatními symptomy. Pokud víte o někom pokousaném, je jeho izolace naprosto nezbytná. Podle nejnovějších informací jsou útočníci pomalí a zmatení. Pokud vás přesto útočník napadne, nejrychleji zneutralizujete odejmutím hlavy nebo likvidací mozku. Opakuji, odejmutím hlavy nebo likvidací mozku. A nyní sport. Thank you.
To je naše chvíle. OK. Jdem do akce. Enemy of the society, the one you cannot see.